já tě vítám u prvního vlogu, který se bude jmenovat Představený soupravy. Když jsem ti stříhal video první noční, tak mi došla jedna taková věc, kdy ty vlastně nevíš, s čím já tu jezdím. Takže to se dneska rozvíš. Pohodlně se usáď a užij si tenhle ten můj první ostrý vlog. Věděl, protože v prvním, úplně v tom prvním videu vlastně Iveco v záběru nebylo. Byla tam v záběru nextgenka naše a byli se z toho zmatený, určitě se si říkali, tak s čím on to jezdí. Protože v prvním videu vylez do nějaký Scanie a v dalších dvou videích jel v nějakým Iveku. Tak jako to má dvě auta, nebo jako jak jezdí? Ne, vůbec nemám dvě auta. Jezdím tímhletím bílým krasavcem. Trošičku specifikace si dáme. Je to Iveco Stralis Evey. Je to vlastně... Teď už to není nejnovější model. V roce 2015 vyšel nejnovější model. A to s označením Evey. Od předchůdce ze řady Stralis se liší pouze přední maskou a světlama. Jinak konstrukce kabiny, samozřejmě i sluneční slona je jiná a má tam ledkový pozičky. Samozřejmě kabina, typ kabiny, který tady máme, se jmenuje Active Space, což je nejvyšší kabina, co Iveco dodává. A vlastně ta kabina se nezměnila nějakých, já nevím, první Stralis vyšel rok 2002, v roce 2003 dostal celosvětový ocenění Truck of the Year 2003. Já se omlouvám, jestli mě tady bude špatně slyšet, ale natáčím u silnice. Tady se nachází naše depo a je tady takový jediný odlehlý místo, kde bych mohl blbnout s kamerou, protože úplně jako aby na mě všichni čuměli. Teď asi tady jede bagr zrovna nebo co, nevím. No, takže ta kabina je nějakých, dejme tomu, 15 let stejná. Bez nějakých zvláštních úprav neprošla. Samozřejmě teď Iveco přišlo s novou řadou S-Way, což je kompletně předělaný Iveco od podvozku po anténu. Když to tak řekneme, interiér je taky překopaný. A hlavně ten venek, no, je to takový next gen Iveco, když si to tak vezmeme. Tohle Iveco pohání 13-litrový řadový šestiválec, který dává 421 kW. Dohromady to je 560 koní. 560 koní splňuje to emisní normu Euro 6, což všechny Evey splňují Euro 6. A tenhle ten 560-kový motor je spojený s, pozor, s 16-stupňovou manuální převodovkou ZF, která se schovává tady. Jako když mi bylo řečeno, já jsem teda věděl, s čím budu jezdit, a bylo mi řečeno, budeš mít 560, řekl jsem, ty, byl jsem úplně uvytržený z toho, jsem říkal, 560 to nemá, tak jde kdo, kor v Iveco, že jo, Iveco má standardní motory, nějaký 460 mají Eveyové, i 420, ale to je socka holobic, to jako nechceš. Takže jako, a ještě k tomu bylo 16 kvalt, jo, tak jsem si říkal, z toho jsem měl docela strach, říkal jako řazení úplně, no, to bude první, o tom by byl mohl být taky příběh, první den v práci, ten se opravdu vydařil, a o tom třeba příště. Provedení šásku máme 6x2, 6x2, to znamená zadní náprava je zvedací a natáčecí. Dělaný na zakázku, to asi říct můžu do videa, protože se na to dívají i z vedení mojí firmy, takže to říct můžu. Zadní natáčecí náprava, zvedačka, já se omlouvám, tam dám záběr z té druhé zvedačky, která není takhle omlácená. Zadní zvedačka natáčecí je naprosto geniální věc, strašně moc ti pomůže při manévrování na místě, couváním, otáčením, najíždění pod bednu, parádní. V hlavě na GLS, co jezdím, tak tam žádná jiná firma kromě nás nemá zadní natáčecí nápravy a když vidí, jak couváme pod bedny a jak se otáčíme na místě, tak normálně mají pusu do kořán, závidějí nám, jo. Je to všechno o penězích, pochopitelně, ale zase ono, ta guma přežije to auto, jo. Ta guma se nerve, ta guma normálně zatáčí. Samozřejmě, když nemáš natáčečku a otáčíš se na místě, tak tu gumu strašně rveš,
jo, a pak ty gumy odcházejí. Tady ta guma vlastně přežije to auto, nebo když napředu je sjeta, dá se na zvedačku, to se používá třeba minimálně, když jezdíš prázdnej, tak si ji zvedneš nahoru, jo. Že je v pohodě. No a dostaneme se taky k leku, který tahám. Vlek se jmenuje Schwarzmlinář, neboli Schwarzmiller. Schwarzmiller, normálně dvouosej, má zvedačku tady na první nápravě. To je zvedačka, zvedací, to znamená, když jedu prázdnej, automaticky přes váhu, přes ABS se zvedne nahoru. Geniální věc. To znamená, že jede jenom po jedné ose, je to takhle zvedlý. A kinklá se, když jede prázdnej, kinklá se, protože má blízko u sebe nápravy, když to ten kroňák, kterýho jsme tady měli, tak ten je měl dál od sebe a tolik se nekinklal a seděl pěkně. No, je to celá souprava v Laudeku. Je to Laudeková souprava. Tady můžeme se podívat na záběr zezadu. Mám propojený oba blinkry, tady a tady. Tady mám, že jo, zpátečky, takže to krásně blikají dvě žárovky, což je úplně parádní, když jako děkovačka tak to bliká, jak to, jak parádní. No, tady samozřejmě nelze přehlédnout, když tě bude něco předjíždět, jo, tak si vzpomeň, že jsem to já. S 560 nadupanou. Celá ta souprava, já vám to natočím i takhle z dálky, abyste to viděli pořádně. Kupovalo se to, je to všechno stejně starý. Jo, tady je ten záběr na vlastně tu, tam takhle, abyste to viděl, jak je to bílý. Vlastně je to model 2015, ten Hyvej. A ten vlek, ten Hyvej je rok 2015 a ten vlek je taky 2015. Kupovalo se to stejně. Vlastně, když se kupuje souprava, kupuje se komplet. Kupuje se jak auto, tak vlek. Takhle by to mělo fungovat. No, tady je krásný záběr. Přední světlomety jsou xenonové. Jak vidíte, přední světla jsou xenonové a opatřené denním svícením, který ze zákona musí být od nějakého roku. Blinkr, tady je mlhovka a dálkový světlo. Samozřejmě ostřikováče nesmí chybět a moje krásné zástěrky. Co jsem viděl, tak i nějaký sockláse Iveco, a to nemělo xenony, nemělo to ani denní svícení, mělo to světla ze Stralise, normální, že jo, ty velký kruhový. Jinak Iveco Stralis výborně svítilo, protože to mělo velký světla. Tohle auto má najeto 313 tisíc, což je zajetý, perfektně to kolega zajel. Jede to jako čert, opravdu. Jo. Každýho si dávám v kopcích. Pravda, nejezdíme tak naložený, nebo tak ty balíky nejsou zas tak naložený, tak těžký. Z hlavy jezdím poloprázdnej. Takže ono jako to frčí pěkně, no. Jsem s tím spokojený. Já jsem jezdil na prvním autě, co mi dali, tak jsem jezdil na Manu TGL 850 to byla. No a to byl herk, že jo, to byla sedmitunka, abych začal na něčem a pak mi dali tady toho Střelce. A jsem z toho nadšenej, protože jsem z toho uvytržený a hlavně ta 560. Jako každej prostě, když jsem říkal, že jezdím Ivekem, tak on říkal, vole, Iveco, nedojedeš s tím daleko, a pak jsem mu řekl, mám 560, vole, a spadla mu, vole, čelist a já jsem se zeptal, a co máš ty? No, já mám 420, vole, já říkám, tak takhle malinký jsi proti mě, takhle malinký. Jsme se přesunuli ze zádu sem, já už jsem na rampě, připravený na nakládání odpolední. Já jedu dneska hřebíky, to znamená, že jsem si tady schodil bednu, už to mám na nohách a pojedu nakládat hřebíky. Natáčel jsem o tom video, je to druhý video na mém kanále, určitě se podívej, pokud jsi neviděl.
Podívej se i na ty ostatní videa, myslím si, že stojí za to. Pokud jsi tady úplně nový, dej mi odběr. A pokud máš Instagram, tak mě tam najdeš Lukas2a_560. A když je podpoříš tím, že mi dáš like, dáš mi odběr, můžeš to zazdílet na sociálních sítích, se dostane co nejdál. A měj pěkný den a já se s tobou loučím. Čau.